Zajímá vás, jak správně spořit a investovat? Společnost Goldungate.cz AS vám nabízí bezpečnou a spolehlivou cestu. Zlato a stříbro. Zlato a stříbro dlouhodobě fungují jako ochrana peněz před znehodnocením a ve svém portfoliu by je měl mít každý. Naším základním produktem je spoření do zlata a stříbra, které je dostupné pro každého. Spořit můžete již od 500 korun měsíčně. Nabízíme různé druhy spořících produktů, včetně spoření pro děti a spoření na důchod. Další možností je jednorázová investice do zlatých svitků a mincí. Klient si objedná své zlato či stříbro a během několika dní si je odnáší. Nabízíme také okamžitý zpětný odkup drahých kovů a komplexní poradenství. Těšíme se na vás ve společnosti Goldungate.